Tohle je kapela Neřeš, která vám bude hrát ve složení Filip Benešovský na basu, David Uher na bicí, Pavel Plánka jako bývalý člen a jako host na perkuse, Raven na klávesi a akordeon. Pan, čekaj. Vít Sázavský. Čerstvý padesátník. Vítr nám zhasne síčku, ještě než půjdem spát. Zpletem si prsty od malíčku, pohmat to najdem se snad. Já nejsem bosk, co skápne, nenech mě vychladnout. Uteče z války bába chlapne, v koncích se kroutí jednot. Naposled já, a nebo ty, kdo spočítá víne jistoty. Neštípnem svíčku, zbytečnou svíčku. Neumím couvat zpátky, na řadě nejsem já. Docela tenkej kousek látky, je tvá zeď neprůstřelná. Neprůstřelná! Na zemi popel svíčitka, plameny šlehly mezi námi. Thank you.